Dobrý den, vážené pacientky, vážení pacienti. Dovoluji si vás přivítat jménem celého katetrizačního týmu na pracovišti invazivní a intervenční kardiologie v Brně Bohunicích. Jehož historie se datuje od roku 1994. Na základě potíží, které máte, jsme u vás indikovali vyšetření srdečních tepen, které vám následně kolegové vysvětlí. Po celou dobu se o vás bude starat kvalifikovaný zdravotnický personál. Naše sestřičky jsou připraveny rozptýlit vaše případné obavy z vyšetření a pomoci vám v úspěšném absolvování všech procedur. I my zdravotníci se čas od času stáváme pacienty, takže přesně víme, jak se v tuto chvíli cítíte. Já budu vyšetřované? To by mě zajímalo, jak vlastně vypadám. Vážení pacienti, milé srdce, pojďme se tedy společně podívat na to, jak koronární tepny vypadají a jak je vyšetřujeme. Základní srdeční činností je jeho čerpací funkce. Srdeční sval, neboli myokard, vyžaduje pro svou nepřetržitou práci dostatečný přísun okysličené krve bohatou na živiny. To je zprostředkováno prostřednictvím dvou věnčitých neboli koronárních tepen, a sice levou a pravou koronární tepnou. I když se zdají být tyto koronární tepny velmi drobné, proteče za jednu minutu jimi objem, který by se vešel zhruba do tohoto hrnku. Ke koronarografickému vyšetření nejčastěji volíme přístup přes vaši tepnu zápěstí. Napíchnutím této tepny zavedeme drátek a následně cévku proti proudu toku krve směrem k srdci. Koronární tepny odstupují ze samotné srdečnice neboli aorty a probíhají po povrchu srdce. Tedy při vlastním vyšetření do srdce nevstupujeme. Stejný přístup, méně častý, volíme přes stehenní tepnu z vašeho třísla, byť vzdálenosti obou dvou možností vyšetření jsou stejné. Dobrý den, vážení pacienti. Vítám vás na našem stacionáři, kde vás připravíme na vyšetření. Do té doby, než vás doprovodíme na sál, poprosím vás, abyste nic nejedli. Ale naopak, vhodné jsou tekutiny. Proto můžete pít podle své potřeby. V přípravě patří změření krevního tlaku, natočení EKG, oholení místa v pichu v třísle i na zápěstí a zavedení tenké plastové kanily na předloktí, kterou bude možné podávat na sále léky přímo do žíly. Součástí přípravy je i rozhovor s lékařem, kterému můžete položit vaše další otázky. Čekání na výkon bude asi patřit k té nejméně příjemné části dnešního dne. Laskavě vás žádáme o trpělivost. Pacienty s akutním infarktem myokardu musíme ošetřit přednostně. Nyní nahlížíte do zeleného sálu, kde je již pacient připravený na samotný zákrok. A nebude to bolet? Dobrý den. Vyšetření uděláme z radiální tepny. Před začátkem vyšetření provedeme anestezii, to znamená opichnutí tepny. Dál už byste neměl potom pociťovat žádné nepříjemnosti během výkonu. Takto vypadá rentgenový obraz zdravých koronárních tepen, které nemají významné postižení. Pravá tepna a levá tepna. Na této tepně si na první pohled jistě všimnete, že není zdravá. Tady to nerovné místo? Přesně tak. Takové postižení nazýváme koronární stenózou a zpravidla jej ošetřujeme angioplastikou, čili zavedením koronárního stentu do tohoto místa postižení. A jak se to dělá? Princip techniky je v zásadě jednoduchý. Lékař nejdříve nasonduje postiženou tepnu. Poté zavede ultratenký vodič k lézi, skrz lézi a ukotví jej v koncové části postižené tepny. Po tomto vodiči zavede koronární stent kovovou mřížku, která je ukotvena na balonku do místa postižení. Dojde k roztažení balonku,
tím pádem k umístění stentu, stažení balónku a jeho opětovného vytažení z koronární tepny. Během nafukování balónku můžete pociťovat bolest, která postupně vymizí. V některých případech není rentgenové zobrazení tepen dostatečně přesné a lékař se může rozhodnout využít jiné zobrazovací techniky. Takto vypadá nález vnitřku vaší tepny zobrazovaný intravaskulárním ultrazvukem. Další technikou je i optická koherenční tomografie, která využívá detailnějšího, podrobnějšího zobrazení. V některých případech může lékař využít techniky tzv. Frakční průtokové rezervy, která spočívá v změření průtoku krve před zúžením a za zúžením. Nejčastěji provádíme katetrizace z radiální tepny na pravém zápěstí. Po výkonu odstraníme krátký zavaděč a místo punkce ošetříme přiložením tlakového obvazu nebo nafouknutím plastového náramku. Tak jak se cítíte? Za ten strach to vůbec nestálo. Po návratu ze sálu se najíte a dostatečně napijete, aby se kontrastní látka z vašeho těla ledvinami dobře vyloučila. Obsluhujte se rukou, kterou nemáte na šátku. My vám místo v pichu budeme kontrolovat a později odstraníme tlakový obvaz. Pokud byste během 3 až 4 hodin po výkonu pocítili nějakou změnu vašeho stavu, poprosím, abyste vše hlásili sestře. Může to být například bolest končetiny, pocit tepla, chladu nebo vlhkosti v místě v pichu, zimnice, třesavka, dušnost, rozmazané vidění, v neposlední řadě krvácení. A pak půjdu domů? Většina našich pacientů v den výkonu odchází domů. U složitějších zákroků může lékař rozhodnout o jednodenní hospitalizaci na lůžkovém oddělení. V některých případech je nález na koronárních tepnách natolik závažný, že nelze vyřešit pouze zavedením stentu a pacienta čeká operace. V průběhu operace se přes postižené úseky koronárních tepen implantují takzvané přemostění neboli aortokoronární bypass. V tom případě vám vše velmi rádi vysvětlíme a předáme vás do péče kardiochirurgu. Ať už postoupíte angioplastiku nebo kardiochirurgickou operaci, v žádném případě si nesmíte vysadit předepsané léky. Jedná se o léky na ředění krve, na snížení krevního tlaku, na cukrovku a podobně. Zdravý životní styl je po těchto zákrocích samozřejmostí. Jako prevence vašich budoucích zdravotních komplikací byste měli být sledováni vašeho kardiologa, který vám dle zvážení provede ultrazvukové vyšetření srdce nebo zátěžové vyšetření bicyklovou ergometrií. Naším cílem vás bylo poučit o tom, co vás dnes čeká, a také vás ujistit, že se jedná o naprosto rutinní zákroky, kdy budete při plném vědomí a není třeba se zbytečně obávat. Za všechny kolegy vám přejeme hodně zdraví, nález hladkostěných věnčitých tepen a příjemný pobyt na našem pracovišti.